Čau, já jsem Jenda a tohle je Šídlo. Čau. Právě se nacházíme v prostorách fary, kde probíhá víkendovka, kterou pořádá Sdružení Sám na pajedla, na které vyrábíme adventní věnce, které budou posvěceny při nedělním mši svaté. Adventní věnec je symbolem 4 adventních týdnů, při kterých čekáme na narození Ježíše Krista. Mohl bys se nám představit? Jmenuji se Jiří Fiala. A líbí se ti to tady? Ano. Jak jsi postupovala při výrobě svého vence? Základem je husí krk, potom to obalíte krepákem zeleným, potom na to dáte zelené větvičky. Jmenuji se Anna Šidíková. Líbí se ti to tady? Ano. A mohla bys nám říct, jak jsi postupovala při výrobě svého věnce? Základ jsem měla ze slámy, potom jsem na to přivázala drátkem četinu a potom jsem tam nalepila tamnou pistolí ty ozdoby. Čau, mě už znáte, já jsem Jenda a tohle je můj věnec. Mohl bys nám říct, jak jsi udělal svůj věnec? Tak základ jsem dělal tak, jak ostatní a potom už jsem přidal jenom svíčky, baňky a budu přidávat růže. Tak podívali jsme se, jak se vyrábí věnce na akci Samu na pajedla a pro dětskou televizi Matýsek, Šídlo a Jenda. Čau. Čau.